Tak už po 20. Prázdniny začínají v Třeboni. 24. června startuje již 20. ročník multižánrového festivalu Okolo Třeboně. Zahrají například Tomáš Klus, 100 zvířat, Marek Ztracený, také Nezmaři, Vaby Daněk, Flerec Jarmilou Šulákovou a spousta dalších. Vystoupí divadlo Járy Cimrmana, Bolek Polívka a nakonec speciální koncert Vlasty Redla se spoustou hostů. 24. až 27. června Okolo Třeboně. www.okolotřeboně.cz